Strana 39, cvičení 6, přečtěte si zadání a vyřešte samostatně, přerušte video. Tak, dal jsem vám do kroužku z paměti, tak doufám, že to bylo opravdu z paměti. Podíváme se na řešení a já vám přečtu od zhora dolů jednotlivé výsledky, takže si kontrolujte.

500. Takže doufám, že jste počítali z paměti a že jste se dopočítali ke stejným výsledkům a pokud ne, tak především násobení dělení čísel s nulami. O to máme někde nějaká videa.